Zámek Děčín patří mezi nejvýznamnější památky severních Čech. Původní dřevěný objekt se během staletí proměnil v rozlehlý zámecký komplex, obklopený zahradami a parkem. Projděte se i vy komnatami, ve kterých se scházeli evropští panovníci a kde koncertoval slavný Frédéric Chopin. Vystoupejte unikátní přístupovou cestou, potěšte se pohledem na rozkvetlou růžovou zahradu. Pro nejaktuálnější informace načtěte QR kód.